Dobrý den, já se jmenuji Dalibor a vítám vás u svého prvního video příspěvku, který bude umístěn na mém blogu. Dneska jsem si pro vás připravil videonávod, který je určený pro všechny uživatele internetových prohlížečů. Je úplně jedno, jaký používáte. Pokud ho používáte, tak já vám ukážu jednu z věcí, která vám pomůže ho používat efektivněji. Tak, já jsem vám teďka nasdílel svoji obrazovku, kde mám otevřený svůj internetový prohlížeč a používám Google Chrome, jak si můžete všimnout. A mám tady otevřeno nějaký počet různých stránek. Vycházím z toho, že většina lidí prostě se nedívá na jednu stránku, ale má právě otevřeno víc takovýchhle stránek. A problém, který já budu řešit tady tím návodem, je, jak se orientovat v překlikávání těch stránek. Protože jsem zjistil, že když pracuju a potřebuji pracovat na více stránkách naraz, a je to víc než dvě, protože já používám dvě plochy, tak mi nějakou dobu trvá, než se zorientuju, kde kterou stránku mám. A ta doba mi absolutně rozhodí můj fokus na tu věc, kterou právě dělám. A abych tomu zabránil, tak mě napadlo dneska, že vytvořím takový jednoduchý systém, který mi pomůže, abych se v tom orientoval a pomůže i vám. Takže já teďka dám tady těm všem oknům, vidíte, že tu mám otevřený nějaký YouTube, mám tu Twitter, mám tu Facebook, mám tu dvě e-mailové schránky otevřené, Google Analytics a stránky kampaní, na kterých teď pracuju. Tak já si je zařadím momentálně teď v pořadí, v jakém je budu používat. To znamená, já teďka natáčím tady ten videonávod a budu ho uploadovat na YouTube, takže se mi docela hodí, že YouTube mám tady hned na té první pozici, protože ten budu používat jako první. Na druhou pozici si dám věc, kterou udělám potom, protože já ho uploaduju na YouTube a potom budu psát, opisovat to video na svůj blog a budu to video vkládat na svůj blog. Takže svůj blog, stránku svého blogu si přehodím na druhou pozici. Na třetí pozici, co budu dělat potom, se mi docela zase hodí, že na třetí pozici se mi teď dostal Twitter, kde to budu sdílet, tady je Facebook, kde to budu sdílet a hned vedle už se mi tady dostal googlovský mail a na Google Plus to budu taky sdílet, takže se to tu nechám. A momentálně teďka ty úkoly, které mám tady, mám seřazené zleva na pozici 1, 2, 3, 4 a 5. To budu dělat teďka a zbytek, až to dodělám, tak tady už si můžu vybrat a nemám tady už udělaný ten seznam. Takže jak to seřadím teď? Teďka dám těm ostatním 4 oknům, tady Google Analytics a stránky mojich kampaní a mail, tak jim dám nějakou důležitost. Řekněme si, že třeba nejdůležitější je pro mě teďka tady ta mailová adresa, kde se dívám jakoby nejčastěji z těch 4 za ten den. Takže si ji dám tady doprava. To znamená, tvořím druhý seznam, ale tentokrát není zleva doprava, ale zprava doleva. Potom velmi často používám Google Analytics a až pak se věnuju teďka v posledních dnech stránkám naší kampaně. Takže si tady dám Google Analytics a stránky kampaně mi zůstanou na poslední pozici. Ještě jednou teďka vám teda ukážu, co jsem udělal. Budu uploadovat video na YouTube, který mám tady připravený. Hned potom ho budu vkládat na svůj blog, ten mám připravený tady. Sdílet na Twitterovém, Facebookovém a Google Plus účtu. A tady mám okna, která momentálně nebudu používat na druhé straně. Počínaje mailem. A tady tyhle okna jsem si seřadil podle klíče, které nejčastěji používám zase zprava doleva. A nyní už bych vám chtěl jenom poděkovat, že jste se vydrželi dodívat. Doufám, že se vám tady ten návod líbil a že i pokud nebudete používat přímo tady ten systém, takže si z tohohle videa vezmete aspoň myšlenku, že je dobré si ty stránky předtím, než je budete používat, nějak seřadit. Přeju vám, ať si usnadňujete život třeba s pomocí takovýchhle videonávodů a ať se bavíte na internetu, ať se máte dobře. Naschledanou.